to jak třeba. Na tomto srazu můžeme pozorovat i velmi, velmi netradiční vehikly. Tento mladý pán za mnou se právě rozhodl tančit na vrcholu traktoru, protože oslavuje velmi úspěšnou sezónu. Bramborová sklizeň se velmi zadařila a chystají se z těchto brambor natáčet, chystají se z toho pálit nějaké levné pálenky. Doporučujeme neokolkované pití nepít a rozhodně ho nekupovat v místních samovstuhách, protože nikdy nevíte, odkud pochází. Pro Weasel News se vám opět hlásí Jeffrey Cox. Zpátky k tobě do studia, Gabi.